Tady kousek od cesty máme jeskyni a jdu se tam podívat. Momentálně se nacházím v jeskyni Kanina. To je ona. Že tam země bude asi silueta, nicméně po 3 hodinách jsem zpátky, udělal jsem si tady zhruba 8-kilometrový okruh plus minus autobus, tak teďka mám u Harasova u penzionu zaparkovaný auto, takže jdu do něj, utíkám, pojedu, budu v něm dneska spát. Zítra budu pokračovat ve vejletování. Takhle tu mám nějak vymyšlený spaní, dneska na madračce pro jednoho, tak jsem zvědavý, jak se mi to bude na ní spát. Teď jsem si dal madraci takhle nahoru, udělal jsem si tady místo vevnitř, abych si mohl uvařit a v klidu se najíst. Jdu si uhřát játra z rejží. Když jsem si vařil doma, ještě jsem to nedojet. Co to vzdělávat oheň, no to kdy viděl. Jo, snad to tady nezapálíme nikde. Večeře, jak bejt. Bude to dobrý. Jako hezky mělo být. Spaní, a jestli to bude vidět, snad jo. Zítra vyrazím dál vstříc dalšímu dobrodružství. Přežili jsme noc, bylo to super, bylo se hezky a rozhodl jsem se, že dneska se asi pojedu podívat do míst, kde se natáčelo, jak dostat tatínka do polepšovny k rybníku Bydlák. Během pár okamžiků mám z auta zase auto, uklizení spaní, tam ještě mám spacák, to je hrubej. No a tady vzadu si teď uvařím snídani. Já jsem tady drobnou nehodu, kdy mi z rajčat vytek volej do krabice, kde jsem měl veškeré jídlo, takže jsem to doteďka tady otíral toaletním papírem. Takže teď se jdu konečně najíst a pak vyrazím. Když se nacházím na Kokořínsku, byl by to hřích nejít se podívat na hrad Kokořín.
Momentálně se nacházím na věži hradu Hopořín. Pojďte se podívat, taky jsou tady krásné výhledy. Tak jsem se přesunul z Kokořínska k Hrubé skále a teďka jsem u Běžického rybníka, kde se natáčel film Jak dostat tatínka do polepčovny. Tak se mnou pojďte podívat na tu krásu. I takovýmhle překážkám musí člověk při stoupání na hrad na zříceninu Trosky čelit. Tady dám takhle krásně spat strom přes cestu. Došel k zřícenině hradu Trosky. Bohužel mi před půl hodinou zavřeli, takže jdu pokračovat dál. Tak jdu.
mám za sebou asi 13 kiláků, jsem zpátky u auta. To jsem si teď otočil. A jdu to připravit na spaní a budu tady spát. Spaní hotový a jdu vařit. A mám tady nocležníky. Mrňavý, který dneska udělali 25 km na kolech s tátou. Ty spí hned vedle mě. Možná, že jsou slyšet. Tady jsou ty dva rošťáci v autě. Hygienu jsem udělal, otřel jsem se vlhčenýma ubrouskama, které jsou úplně úžasný. Takže jsem v čistým. No, teďka ještě kouknu na něco na mobilu a budu chrnět. Zítra to tady zabalím. Nejspíš se tu nasnídám, uvidím, jaký tady bude provoz. A vyrazím pomalu k domovu s tím, že mám v plánu se zastavit na hradě Kost, který je tady odsaď při cestě. Takže ozvu se zase zítra. Dobrou noc, pokud jdete spát. Ahoj a dík, že mě sledujete. Dobré ráno, tak je tady poslední den, kdy se budu vracet domů. Teďka jdu zabalit spaní a udělám si snídani a vyrazím na hrad Kost. Snídaně je hotová. Není hygiena? Musí být. Tak a vyrážím hrad Kost. Já bych tam i za nějakých 12 minut podle navigace. Momentálně se nacházím v hradě Kost a jdu se podívat dovnitř.
jsou z koně. Takže tohleto bylo teda výborové, to je přesně tak, že vlastně všechny ty obrazy byly taková. Jo, tak se rozumí, se na to asi podívat. No jo. Prohlídka hradu Post je za námi a já teďka vrčím už teda k domovu, tak tímto končím můj vandr, nebo autovandr a těším se na vás u dalšího mýho videa. Mějte se krásně. Ahoj.